Vítejte u mého prvního videa o nejstarší deskové hře Go. Postupně si v několika videích vysvětlíme pravidla, základní strategie a techniky a když se vám videa budou líbit, tak budu přidávat další. Tato hra je standardně určená pro dva hráče, kteří se střídají v pokládání černých a bílých kamenů na desku. Kameny se pokládají na průsečíky a v průběhu hry už se s nimi nijak nehýbe. Každý kámen, který je na desce, tak má určitý počet takzvaných svobod. Svobody jsou ty průsečíky, které jsou přímo napojené na kámen a jsou volné. Takže třeba tenhle ten kámen tak má teďka 1, 2, 3, 4 svobody. Ty průsečíky, které jsou na šikmo od kamene, tak ty se do svobod nepočítají. Tuhle tu chvíli, kdyby teda bílý začal postupně ubírat svobody tomu černému kameni, tak v tuhle chvíli ten černý kámen nemá už žádnou volnou svobodu, takže ho bílý vezme z desky, má ho jako zajatce a na konci hry za ním má jeden bod. Když je kámen na kraji desky, tak má ty svobody jenom 3, zase ty, které jsou na šikmo, tak ty se nepočítají. A když by byl kámen úplně v rohu, tak má ty svobody jenom 2. Když by byly dva kameny stejné barvy, takhle u sebe, přímo spojené, tak už se berou jako skupinka kamenů a mají ty svobody společné. Takže v tomhle případě tak mají 1, 2, 3, 4, 5, 6 svobod. Zase ty, které jsou na šikmo, tak ty se do svobod nepočítají. V tuhle chvíli by tedy bílý potřeboval 6 kamenů na to, aby ty dva černé kameny mohl vzít z desky. Takže čím je víc kamenů u sebe, tím je skupinka větší a je pro protihráče složitější ji obklíčit, vzít jí všechny svobody a zajmout. Když by byly kameny 2 na šikmo od sebe, tak se neberou jako skupinka, jsou to dva samostatné kameny a bílý by mohl vzít klidně jenom jeden z těch kamenů. Tento černý kámen má pořád stále ještě 2 svobody. Hrát se může v podstatě kamkoliv na desku. Jediné, co nejde, tak je hrát sebevražedné tahy. Sebevražedný tah by byl třeba tah na tento průsečík, protože v tuhle chvíli tak ten bílý nemá žádnou volnou svobodu, takže by byl hnedka vzatý z desky, takže tam ani hrát nemůže. Rozdíl by ale byl, kdyby bílý tady měl okolo už nějaké pomocníky, tak v tuhle chvíli tento černý kámen tak má poslední svobodu tady a tento černý kámen tak má taky poslední svobodu tady. V tuhle chvíli bílý může zahrát semhle, i když je to zdánlivě sebevražedný tah, ale jelikož tím vzal poslední svobodu těmto dvou kamenům, tak je vezme z desky, bude mít jako zajatce a tenhle ten bílý kámen tak má najednou 2 svobody, takže je to v pořádku. To je z tohoto videa všechno, děkuji vám za pozornost. A nezapomeňte nás sledovat na našich facebookových stránkách GoManiac a v případě jakýchkoliv dotazů nebo připomínek se nebojte nám napsat.